Rok 1914. Německá invaze do Belgie. Rodina Bosmanových se stane svědky nejkrvavější války v dějinách. Ne všichni mají odvahu bojovat, ale ne všichni jsou zbabělci. Tam, kde láska znamená utrpení a odvaha znamená smrt, je rodinná jednota v ohrožení. Válečná sága o rodině Bosmanových v seriálu Na Vlámských polích. Na kanálu Filmbox HD.